V minulém díle jsme si řekli, jak rozdělujeme pilové kotouče podle typu, tvaru a počtu zubů. V dnešním díle si ukážeme slibované testovací řezy jednotlivými typy kotoučů do různých materiálů a řezání různým směrem do masivního dřeva s Honzou na minutku. Kotouč vždy vyzkoušíme při řezu v ideálních podmínkách i ve špatně zvolených materiálech nebo směrech, abychom mohli porovnat rozdíly. Pojďme se na to společně podívat. Jako první si otestujeme kotouč na podélné řezy. Řez podél vláken. Řez byl rychlý a rovný, takto to má vypadat. Řez napříč vláken. Kotouč je příliš hrubý a proto zde můžete vidět velký otřep. Řez do lamina. Na lamino se tento kotouč vůbec nehodí. Podívejte se, jak štípe laminovanou vrstvu. Řez do překližky. Pro obalové překližky vám takový výsledek může stačit. Pro truhlářské překližky je ale nevhodný. Jako druhý si předvedeme práci s kotoučem na příčné řezy. Řez podél vláken. Kotouč má pro podélné řezání příliš mnoho zubů. Řez byl velmi pomalý a kotouč napaloval boční hrany. Řez napříč vláken. Takto to má správně vypadat. Minimální otřep a čistý přesný řez. Řez do lamina. Zde je to už lepší, než při použití kotouče na podélný řez. Střídavě šikmý zub ale pořád dělá malé otřepy na laminu, což je nežádoucí. Řez do překližky. Tady je řez poměrně hezký. Překližka není moc oštípaná a řez je čistý. Se správným kotoučem to jde ale ještě lépe. Řez do hliníkové lišty. Zde můžeme vidět, že kotouč má špatný úhel čela a tvar zubu, kdy vzniká otřep a takzvané kopání do materiálu. Další si představíme práci s kotoučem na lamino a hliník bez předřezu. Řez podél vláken. Můžete vidět hodně silné opálení. Trapézový zub, navíc s tolika zuby, je na podélné řezi velmi špatná volba. Řez napříč vláken. Tady to jde znovu vidět. Trapézové zuby se do masivu nehodí. Řez do lamina. Tohle je značka Ideál. Čistý a rovný řez, žádné otřepy. Řez do překližky. Pokud je kotouč dostatečně ostrý, je řez hladký a bez otřepů. Tady jsme vybrali správně. Řez do hliníkové lišty. Tady je taky vše v pořádku. Kotouč do hliníku nekopal, ale krásně zajel a udělal čistý řez. Další si ukážeme řezy s kotoučem na lamino s předřezem, bez použití předřezu. Řez podél vláken. Tohle je špatná volba. Řez je opálený a hodně se dusil. Řez napříč vláken. Tady je řez sice čistý, byl velmi pomalý a opět nám kotouč opaloval boční hrany. Řez do lamina bez předřezu. Tady prostě předřez chybí. Řez je sice rovný, ale pozitivní úhel zubu a nepoužitý předřez nám způsobil vyštípání laminované vrstvy na spodní straně desky. Řez do překližky. Opět špatná volba. Pokud bychom použili předřez, bylo by vše v pořádku. Řez do hliníkové lišty. Pozitivní trapézový zub se na hliník nehodí. Kope do materiálu a způsobuje otřepy. Na hliník jedině s negativním trapézovým zubem. A to je vše. Doufám, že vám naše video a testy kotoučů pomohly rozšířit vaše znalosti a odteď už budete při výběru kotouče vědět, jak postupovat a vybrat ten nejlepší kotouč pro vaši práci. Tímto videem nám končí série o pilových kotoučích. Dejte nám do komentářů vědět, co by vás zajímalo příště. Nezapomeňte dát like a odběr, ať vám neuniknou nová videa. Budu se těšit zase příště s Honzou na minutku.